Hezký den vám přeje Janina z Londýna. Takže už je to prakticky rok, co pro vás dělám tenhle blog vlog. Tedy vlastně doslova 14.8. jsem začala dělat blog a pak vlastně 1. až září bude mít můj YouTube kanál roční výročí, takže to mám takové malinko slavím, protože když jsem začala tenhle blog pro vás dělat, tak mě vlastně nějak ani nenapadlo, že fakt vydržím. Protože jsem si říkala, že to je asi docela martyrium a říkala jsem si, že abych to musí mít nějakou periodicitu, musím pravidelně vysílat třeba každý týden minimálně jedno video nebo dávat minimálně jeden článek a to se mi zpočátku zdálo vlastně jako dostačující. Já jsem začala, no a časem vlastně se to trošku změnilo, ale většinou se snažím dávat toho víc, takže jako třeba 2-3 věci týdně. Jenom někdy, když fakt nestíhám, tak dávám jednu věc týdně. A to jste si asi všimli. No, musím teda říct, že mě to trošku změnilo život, že jsem fakt nečekala, že to bude taková řachanda, abych řekla pravdu, že toho bude docela jako časově náročný. No, když to trošku zrekapituluju, tak vlastně moje původní takový důvod, já vím, že jako řada z vás, že jsou různí jako lidé, někdo se fakt ptá, proč ten blog dělám, jsou fakt lidé, kteří mi třeba píšou, jeden z mých oblíbených, myslím si, že spíš nefanoušků asi mého blogu, spíš se jeden z těch, kdo se na to spíš dívají, jako aby si řekli, to je teda hrozný, tak mi píše nebo píšou mi ty lidi, ale tohle musím jako říct, to je jako jedno z úplně nejlepších, to tam bylo napsaný nějak něco, že jsem, vy jste Tomiova agentka v Londýně, to mi přišlo úplně nejlepší, to je the best of. No co na to máte říct? No. Takže někdo mě považuje za to, že dělám jaksi z Londýna lobby pro SPD, což mi přijde opravdu úsměvný, protože řada mých témat samozřejmě protievropská, čili ten evropský skepticismus je víc na straně, samozřejmě to má v Čechách hlavně SPD, teďko Trikolora, u který uvidíme, jak se vlastně vyvrbí. Ještě nemají program, takže ještě uvidíme. Ale já si myslím, že tam ten euroskepticismus je více než jasný. No a pak vlastně část ODSky, ale ta se zatím moc neprofilovala, takže tam je to otázka. Tam je taková určitá euroskepce, kterou spíš, ukazuje, snaží se Jan Zahradil v Evropské unii, ale víc v parlamentu, ale vlastně v Čechách tolik ne. Takže vlastně v Čechách moc těch euroskeptických stran klasicky není, čili logicky, když říkám euroskeptické věci, tak si mnozí z vás myslíte, že mě platí nějaká politická strana nebo nějací jako příznivci nebo podobně, ideálně z Čech. Další část, a u té vidím, že trpí, že to nemůže přímo říct, tak ta mě zase podezírá, ta by strašně ráda řekla, jako, že jsem ruský agent, ale ono se to říká strašně blbě, protože jako asi bych mluvila rusky a spíš bych třeba jela žít do Moskvy než do Londýna, že? Takže ona jako z Londýna, jako těžko se to na mě takhle útočí, čili je právě docela vtipný, že zrovna tohle se těžko někomu říká, že jsem jako rusofil a ruský agent, takže to taky moc lidem nevychází, což mě mrzí, já bych vám ráda tu radost udělala, ale já bych rovnou řekla, že nejsem ruský agent, ale ono to je jedno, protože ti z vás, kdo mě znají, ti, kdo mě znají blíž, nebo ti, kdo mě znají nějakou dobu pozorují, tak asi si z toho vyvodí, že ruský agent nejsem. A také vyvodí si, že asi nepracuju pro žádnou politickou stranu, protože si i občas řeknu i třeba něco jiného, co do toho třeba tak úplně nespadá. Jsou témata, které třeba z 80% souhlasím s SPD ve velké části věcí, pak jsou tam nějaké věci, které tak úplně s nimi nejsem na 100%, dokonce se třeba i hodně rozcházím. Ale to mi nevadí, přijde mi, že většina těch mi přijde třeba blízká. Ale asi dost těžko bych na některý témat fakt se nechala uplatit. Hlavně já jsem trošku takovej samorost, takže a zvlášť to se týče politického PR, to byste ještě museli znát mě fakt asi víc. Ti, kdo mě znají, tak ví, co říkám. Ale nebojte se, já vám třeba časem něco poodhalím. Takže ti, kdo víceméně to sledují, znají mě, tak si
na tyhle podivné otázky najdou odpovědi sami. A ti, kteří jsou, nebo ti z vás, co jsou přesvědčení, že jsem ruský agent a že pracuju pro nějaké politické strany a že mám nějaký takový důležitý zájem na svém blogu, tak ty z vás stejně nepřesvědčím. Takže je zbytečný. Ani si neříkám, říkám si ani, že nebudu ani... Nebudu to ani dementovat nic z toho, nebudu to ani potvrzovat, protože myslím si, že to je vlastně tak trochu, za prvý trošku pod mojí úroveň a za druhý vlastně to i trochu vtipný, protože prostě přijde mi to vtipný, jo? Jako kdyby mi někdo prostě začal říkat, jako vy jste žena nebo vy jste muž a začal mě přesvědčovat, že jsem muž, přitom já jako vím, že jsem žena, tak já nebudu nikoho přesvědčovat, protože vím, co jsem. Jo? I když je pravda, že v moderním světě je možný všechno, takže dneska i tyhle otázky jsou vlastně logický, když vám někdo dá, ale já vím svý, takže co bych koho přesvědčovala. Takže asi takhle. Jo? A takže to jsou takové časté věci, které mě za ten rok potkaly a se kterými jsem se dřív nějak moc nesrovnávala. Možná i taky proto, že kdo jste asi zpětně z videí jste vlastně postřehli, že jsem vlastně léta byla věrnou voličkou strany zelených v podstatě od dne, kdy jsem měla volební právo, protože tam mám i hodně známých a podobně a tak dál. A mám tak jako vtipný konotace se zelenýma, ale vlastně opravdu jsem pak už nemohla, už fakt to nešlo, už se zelený český posunuli tam, že už jsem opravdu ani nebyla schopná je už volit ani z toho sentimentu. Takže a navíc musím říct, že i když jsem do Británie, když jsem odjížděla, tak jsem přijela už tak nějak jako docela dost k Evropské unii kritická a hodně jako nalomená v tom. A to předbrexitový referendum mě úplně jako rozsekalo a když jsem najednou viděla všechno, co se tam dělo a ten vliv Evropské unie a tam se to hrozně jako obnažilo a já jsem najednou všechny ty věci viděla, takže není to úplně pravda, že jsem přijela ještě jakože zaslepená, nadšená vůči EU, to ne, ale musím říct, že jsem jako, že opravdu jako mě to hodně dodalo, takže vlastně dá se říct, že se můj politický pohled posledními desetiletími, to takhle to řeknu, aby to znělo kukulantněji, změnil, nebo posledním desetiletí se změnil, takhle to řeknu, ne desetiletími, to moc ne. Takže se změnil, čili, myslím si, že se vás snažím brát na tu cestu se mnou, protože jsem si říkala, že proč jsem začala ještě dělat ten blog? Protože to bylo docela vtipný. Já jsem vlastně zpočátku přemýšlela, pro koho ten blog dělám. Moje motivace byla hlavně taková, že dělala jsem to pro svý známý, kamarády, rodinu, protože já třeba jsem přijela do Čech, nebo jsem s někým mluvila, telefonovala, psala si a oni mi třeba jako říkali, co slyšeli ve zprávách a tak a já jsem říkala, ale no to jo, to na jednu stranu je to pravda, ale na druhou stranu je to tak a tak a tak, protože vlastně novináři a já pro vás vlastně připravuju, už to mám skoro, už to piluju, takový soubor videí, kde vám chci jako ukázat, jak se vlastně dělají noviny, jak se dělá zpravodajství nebo aktuální publicistika a podobně. A kde vlastně vznikají ty chyby, které můžete vidět, nebo chyby. Manipulace, ať už chtěná, nebo i nechtěná, protože ve médiích je spousta i nechtěný manipulace, která vlastně není nějak plánovaná. Já, protože se tím vlastně zabývám, mediální výuku jsem taky dělala léta, takže jsem si řekla, a mě vlastně, a tím, jak vím ještě, jak to je, mám ten pohled jak z novinařiny, tak i z druhé strany oceánu, někdy přiblížím, ať se pobavíte, tak jo, teď jsem nemyslela z oceánu jako z La Manche, myslela jsem z druhé strany branže. Nebudu specifikovat rychle teď v tuhle chvíli, to je na další lokte. Takže vím prostě, jak ty informace proudí, vím, jak dáte tisku zprávy, když chcete, aby něco psali a oni vám na to jako legračně skočí. Vím, k jakým spoustě informací se novináři nedostanou, takže i kdyby chtěli vás informovat, tak nemůžou a podobně. No a já, protože vím, a vlastně Británii jsem ještě notabene zjistila, jak funguje opravdu jako zahraniční zpravodajství a že česká média v podstatě nemají možnost dostat se opravdu k původním zprávám, takže opravdu většina, já bych řekla 80%, možná to číslo je klidně i 90% těch zpráv pochází hlavně z agenturních zdrojů, že jo. A když potom vlastně vidíme, že agentura AP, se který vlastně se čerpá většina materiálů, tak ta zase čerpá z Reuters, ta patří Reuters a tyhle dvě agentury vlastně zásobujou, a nejsou to jenom oni dvě, z těch
zůstanu na českém poli. Z těch čerpá hlavně ČTK, Česká tisková kancelář, a z České tiskové kanceláře, aby nemuseli tyhle ty agentury zvlášť platit, protože ty platí právě hlavně ta Četka, tak z těchto vlastně čerpají ty informace i česká média o zahraničí. Zahraničních zpravodajů mají málo, a pokud jsou, tak protože v těch daných zemích, tak já to vidím prostě, jak třeba v Anglii. V Anglii se nemáte v podstatě možnost jako z malý země médium dostat ke specifickým exkluzivním rozhovorům, který by s vysokopostavenými politiky a podobně. Vlastně děláte jenom spíš takový malý témata, anebo v podstatě ty zpravodajové vychází opravdu taky kolikrát z Reuters, nebo z toho, že si normálně na internetu, což můžete dělat i vy, přečtou prostě nějaký články a z toho víceméně potom udělají si různý takový jako zápisky zahraničního zpravodaje a podobně. A tak dál, ale to je na zvláštní téma. Prostě tím chci říct, že vlastně jsem velice brzy objevila, že ani zahraniční zpravodajství, respektive to český ještě aspoň nějaký, i když udělají čeští novináři třeba v některých věcech něco, nebo udělají chybu, nebo tak, ne, to nechci říct. Ale i když tam máte pocit, že ty informace nejsou pravdivé, tak jste v Čechách a máte spoustu zdrojů, můžete jít třeba na oficiální stránky, třeba někdo něco řekne, že Hrad něco řekl. Vy můžete pořád jít na ty oficiální stránky Hradu, vy pořád můžete jít za tím přímým zdrojem na Twitter Jiřího Ovčáčka a podobně, i když ten se spíš změnil trošku jako v takovou lehkou eskapádu, proto jako útok vlastně proti, protože na něj útočí, takže a to je jako jiná story. Ale obdobně to je vlastně, můžete jít na weby původní svých politiků a tak a na sociální sítě můžete se s nima pokusit jako mluvit přímo. Vždycky máte nějakou možnost, jo, ať už lokální nebo celostátní politici, vždycky máte nějakou možnost s nima zajít, zkusit se, když budete chtít opravdu, jo, tak zkusit zjistit, jaká je to pravda, co se týče těch informací, co je pravda, co ne, a udělat si nějak vlastní názor. Vždycky tu možnost máte, pokud budete opravdu enormně chtít, bude vás to enormně zajímat. A hlavně ještě doma máte tu výhodu, že víte, jaká ta situace je. Takže víte, že když v novinách se píše, že třeba že je velká nezaměstnanost, nebo že je malá, nebo že to je jako, že ekonomika stagnuje, nebo naopak roste, tak vy víte, ale jak to chodí kolem vás a jaká je realita. Když vám někdo bude psát, v té zemi je tragédie, vemte si, že třeba pár zahraničních médií, které jsou většinou levicový tisk, nebo prostě se na ně napojilo to, tak začaly vydávat jako zprávy teda o tom, že když byly ty demonstrace o Letný, takže jsou velký demonstrace na Letný v Čechách a že se něco děje. Ale pak, když vlastně ty novináři šli trošku, takže všichni se lekli a řekli si, je v České republice nějaký převrat, jenomže pak se šlo trošku jako dolů, zjistilo se, že vlastně ty demonstrace nejsou za žádný velký drama, že lidi mají co jíst, že nikdo nedemonstruje, protože by neměl co jíst, nebo tak, nebo byli lidi opravdu v krizi, jako třeba ve Francii, nebo opravdu tam měli velkou krizi demokracie, jako mají třeba v Hongkongu a podobně, kde se to fakt všechno jako tříští a že se tam dějou velké věci. A tak vlastně zjistíte, že v Čechách se neděje nic, že v Čechách je to spíš taková jako já to řeknu takhle. Zatímco ve Francii demonstrují žluté vesty, tak v Čechách demonstruje zlatá mládež, čili mladí lidé, kteří víceméně nemají žádné finanční problémy, žijí si jako bavlnce, studují si třeba teologii a podobné věci na teologických fakultách a tak, čímž to se na ně nabalí církev a tak dál. A vy můžete vlastně velmi pohodlně dělat velké demonstrace, na kterou se napojí příznivci nebo i politici někteří a tak dál. A vlastně máte najednou takový velký balík lidí, kteří proti demonstrují. Jo? Oni mají svým způsobem pravdu, protože samozřejmě Andrej Babiš je velký problém. Já ho vidím taky jako velmi problematického politika, který já se obávám, že pro naší zemi nemá velkou budoucnost. Zároveň rozumím lidem, kteří říkají, že prostě třeba důchodcům opravdu přidává. Ti důchodci mají pravdu pocit, že mají nějaký prospěch s Andrej Babiš. On jim opravdu, na rozdíl od těch dalších, kteří prostě se cpou, jak si to tak řeknu, jo. Představte si člověka, který se cpe, vy nic nemáte a on se cpe, je přejedený, je za ušima, ale nic vám nedá. Když to ten Andrej Babiš se cpe, ale občas něco, nějaký ty kosti těm psům hodí, tak samozřejmě toho budou mít radši, jako radši toho člověka budete mít, i když víte, že je problematický. Takže vlastně zatímco tady se demonstruje proti takovýmhle věcem, který jsou, ano, je to vlastně problém demokracie, je to problém, že si musíme hlídat politiky, zároveň vlastně ty děti jsou úplně prostě, jako když si srovnáme studenty v 89. a tyhle ty, tak to je úplně co jiného, že tam ty studenti opravdu, jako ty opravdu, ty se, ty
demonstrovali skutečně jako za svobodu, za demokracii, za lepší svět. Tihleti demonstrují víceméně v podstatě z nudy, protože nemají, ale to je taky chyba naší společnosti, že jim nedokážeme mladým lidem dneska jakoby ukázat. Prostě jsou až moc jako bavlnce, jo? Mají vlastně všechno. Nemusí si nic vybojovávat. Prostě jdou, udělej si demonstrace a to je smysl jejich životu, udělat demonstrace. Já nevím, tak jo, rozumím, že ty věci, za které demonstruju, jsou problematické, v řadě věcí s nimi souhlasím, ale na druhou stranu prostě chci vám jenom ukázat, že když média jdou a teďko zjistí, že teda v Čechách je nějaká velká demonstrace na Letný, tak si řeknou, aj, něco se děje. A teďko potom, vlastně on se mě nikdo neptal, jenom vím, že jsem jednou něco sdílela na sociální sítě a pak se mě nějaký Angličan, který přemýšlel, kde je Česká republika, říká, a ty jdeš taky z nějaký země, kde se něco děje, a já jsem mu řekla, no a teď vy máte říct, co se děje a já proč jako demonstruju, a on říkal, no a oni mají hlad, nebo já jsem řekla, ne, jídla máme dost, jako ekonomika je jako velmi dobrý, ty, akorát jako důchodci mají problémy, ale za ty tam nikdo nelobuje, ty se nikdo nezajímá. Z těch stávkujících a teda demonstrujících. A oni říkají, za co teda demonstruje? Já jsem říkala, no nevím, za odvolání ministryně spravedlnosti, která je proslulá tím, že se nebojí jít do kaus a odvolávat lidi, kteří jsou jako problematický ohledně, já nevím, korupce nebo takových věcí. Já jsem říkala, nevím, já jsem vlastně nedokázala vysvětlit, proč ty lidi, já jsem říkala, jako máme problematického premiéra. Ale víte co, jo, no, pak potkáte Francouze nebo prostě lidi z Hongkongu, další lidi z dalších zemí a teď oni si stěžují, opravdu mají reální problémy. A teď já prostě říkám, no, tak já nevím, no, a pak řeknu, víte co, jako, on je to strašně blbý říct, ale Andrej Babiš řekl, tak děcka si dělají koncerty, no, tak to je, samozřejmě, to je hrozný říct, jako, jako demonstraci se neříká, že se dělá koncerty, protože se to tím samozřejmě zlehčuje, což by nemělo. Ale jako vlastně, jako já řeknu, no, já nevím, tak oni tam jsou, přijdou tam herci, jako hudebníci dělají koncerty, já nevím prostě, ale prostě já vždycky říkám, víte co, já to vysvětluji, jako že jsou prostě lidi, kteří se mají stejné myšlení, potřebují se prostě někde setkat a vyjádřit svůj názor, setkat se. Brexitáři taky takhle navazují vlastně mezi sebou sítě, získávají nový přátele stejného myšlení, prostě asi je dneska takováhle doba. Takže takhle to vysvětluju, protože jinak nevím, co na to říct, jo? Protože Andrej Babiš je velmi složitá záležitost, to je na další kauzu, a říkám, jo, ale víte co, jako prostě Italové měli taky Berlusconiho a tak dál, tak jako každá země má svého problematického politika, minimálně jednoho, ne-li více. Takže teď jsem přemýšlím, proč jo, já už vím. Takže ale z těchto těch reportáží, například z té Letné, když byste nežili v Čechách, tak byste měli pocit, že se tady děje něco jako hroznýho, že v té České republice pomalu to už skoro tady jsou někde jako tanky ruský, nebo co se tam děje. A vlastně zjistíte, že nic moc. A když půjdete za normálníma lidmi vlastně kdekoliv mimo Letnou nebo mimo Prahu, tak vlastně zjistíte, že ten život funguje normálně. Čili lidi v České republice, kteří jsou v České republice, umí česky, tak se podívají na televizi, řeknou si, jo, na Letný, jako, jo, dejte jo, v pohodě, tak ať si děcka zablbnou, no, to nejsou jenom děcka, jsou to mezi nimi i dospělí lidi samozřejmě a tak dál. Ale prostě jako většinou jsou takhle nějak to. Moje nejmenovaná příbuzná, která bydlí kolem u Letný, tak napsala mojí mámě, že odjela na chatu, že opravdu nebude poslouchat ty řvoucí fakany. Já jen cituju, omlouvám se, že prostě jako odjela na chatu a že díky Babišovi jako jede za 4 koruny a ne za několika násobek větší, takže jako ona je ráda a bude samozřejmě Andrej volit. A máma si to přečetla a máma neměla ráda Andreje a řekla, jo, mě už ty lidi z té Letné lezou taky na nervy a budu ho taky volit. No to je jedno, máma si ani nepůjde k volbám, ona je hrozně apolitická. Ale vlastně neměla ráda Andreje Babiše, ale všechno to už je tak strašně moc, že prostě jí to naštvalo. Takže a navíc jdete prostě, podíváte se a všechno jako v pohodě, země v pohodě, naopak jako firmy musí odmítat zakázky, jo, to je absurdní situace, máme ekonomiku, kdy firmy musí odmítat zakázky, firmy nemají lidi a si, jako absolutně vlastně dokonalá, jako a vy řeknete, no tak to, jako, to je premiér a předtím to byl ministr financí, no tak asi nebude tak špatný, jo, možná je asi špatný jako charakterově, nikdo by ho asi nechtěl mít jako tátu, to se asi shodneme, že, protože když vidíme, jak, jako, co dělá svým dětem, tak jakože má děti, dvě dospělé děti, které mají silnou duševní poruchu a on víceméně s jedním z nich
vůbec rok ho nevidí, jede si s ním zahrát šachy jenom prostě proto, aby se to nebudu ani jako věto. Jako otce by ho nechtěla mít rozhodně v žádném případě. Nicméně, ať už je to tak nebo není, ekonomika jako viditelně šlape za něj. Jo. Ono samozřejmě, že to není jenom díky němu, ale díky jeho předchůdcům. Nicméně, fakticky takhle to vypadá. A ty zahraniční média, který nemají pocit, nebo ty lidi, kdyby náhodou se o naší Českou republiku někdo zajímal a vidí jenom ty zprávy z médií, tak mají pocit, protože vlastně z normálních jako akcí, věcí, života, to je tak nudný, z každý země jo, jsou tyhle zprávy nudný, že vlastně nebudou ty média. Proč by psali o tom, že tady je ekonomika dobrá, že se tu vlastně nic neděje? Zajímavá je reportáž z demonstrací. Tudíž, jo, rozumíte mi, čili když žijete v jiný zemi a teď vidíte jenom, jako, že se demonstruje v Čechách, tak si řeknete, jej, tam se něco děje a už nevidíte, že vlastně se v podstatě, že život denodenní je tam normální, že je v podstatě v pořádku. A stejný právě, ale když jste v Čechách, tak víte, jak ty věci jsou, víte, jak je to dobře, víte, co je špatně. A vlastně tohle si můžete aspoň v Čechách z toho domácího zpravodajství, vy si to pustíte, ale víte, jak to je, takže si můžete utvořit svůj vlastní názor té situace. Protože máte tu experience, máte tu zkušenost. Jo, přímo. Když se díváte na zpravodajství z jiných zemí, tak vlastně oni vám vyberou právě jenom tyhle ty extrémní věci, navíc třeba navíc věci, které jdou z Británie, tak taky víc samozřejmě zahraniční média, protože novináři jsou vždycky víc spíš levicoví a tak, a jsou většina z nich je proevropských, ne všichni, ale většina, tak vám vybírají ty informace a ty pozitivní věci od těch, co podporují Evropskou unii, a brexitáře buď umenší, dají tam s nima méně info, anebo spíš od nich vyberou jenom takový extrémně negativní věci, ve kterých oni vypadají, když něco řeknou jako idioti. Což právě třeba brexitáři říkají, že se jim nelíbí na BBC, že mají vždycky pocit, že vemou z té jejich řeči jenom to, co, nebo celkově média právě, jenom to, co se jim hodí, a oni pak vypadají jako idioti, ale nevemou celý kontext. Mně se to vlastně taky stalo při jednom rozhovoru, ale to možná taky rozhovoru, ale to nebylo chtěně, to byl jenom krátký rozhovor. Já jsem napsala, dostala jsem několik otázek, já jsem opravdu poctivě napsala odpovědi, pak se to celý zcuklo, já jsem vypadala jako, že jsem magor, který se těší na Brexit, a víceméně tam nebylo podložený proč, a kolem všechnu stránka celá jako to, ale to je jedno, to vám možná asi ukážu, ale vím, že to nezavinil ten redaktor schválně, že to tak vlastně prostě bylo. Vím, čím se to stalo, ale vím, proč a jak se to stalo, a neviním za to toho redaktora v žádném případě, ale je to pro mě docela zajímavá ukázka, kterou vám taky ukážu v jedné krátké reportážičce, nebo spíš mým komentáři, proč a jak se vlastně stane to, že někdy ty média informujou tak jako prapodivně. Takhle to řeknu prapodivně a budu hodná. Takže vlastně proto jsem začala dělat ten svůj blog, protože vždycky jsem si řekla, tak já nebudu každému říkat znova a znova vysvětlovat, co a jak a proč, že ty věci jsou trošku jinak, než to vidí v médiích, anebo že to tak sice je, ale že když by věděli tohle, co vím já, tak by taky ten názor ale měli nakonec trošku jiný, protože jim jakoby chybí informace. A to je důvod, proč se snažím dělat svůj blog, doplňovat ty chybějící informace. Nemůžu vám doplnit úplně všechny, protože nejsem všude, nevidím všechno. A tak taky vlastně přece jenom tím, že nedělám pro žádnou redakci, tak nemám vlastně žádný redakční background, čili dělám ten web opravdu jako takovou jako svoji, já nevím, víte co, kdybych chtěla dělat, respektive, když chci dělat web, který chci mít jako velkou sledovanost a dělat to třeba pro peníze a podobně, tak bych ho samozřejmě dělala v angličtině, nebo toho budu dělat v angličtině. Jako v češtině je menší publikum, takže asi je jasný, že tenhle ten svůj blog beru opravdu spíš jako pro takovou elitní skupinku lidí, kteří se zajímají taky o nějaký jiný názor. Já vím, že se mnou ne vždycky souhlasíte. Někdy souhlasíte jenom s něčím, co řeknu, někdy se vám to nezdá. Je to samozřejmě i tím, že já jsem původně chtěla dělat víc reportáží z ulic, chodit dělat víc rozhovorů, ale to je dost námáhavé. A abych vám opravdu, a ne všichni mi chtějí mluvit samozřejmě na kameru, a je to opravdu, zabere to víc času i financí, opravdu jako objíždět všechno a takhle, takže proto vám někdy třeba někde jsem, ale nejsem tam s kamerou, takže bych tam musela znova jít s kamerou a ještě tamhle bych získala ještě tenhle oponentní názor a tak, kdybych dělala klasickou reportáž, a ono to vyjde opravdu draho a musela bych to prostě dělat jinak to pojmout celý. A
já v tuhle tu chvíli to opravdu beru spíš jako takovou svoji, ano, jak to říct, dobrovolnickou práci, nebo já jsem vždycky dělala jako třeba pro nějaké neziskovky nebo neziskové projekty, což teď už jako vlastně docela dlouho úplně přímo jakoby nedělám, takže dělám tenhle svůj blog a beru ho jako takový svoje něco jako příspěvek. Já nevím, jak to říct, no. Pro lidi. A tak, no. Samozřejmě přemýšlím, jakým způsobem to postavit, aby se to aspoň nějakým způsobem rentovalo, anebo spíš hlavně, abych, protože plánuju jet ještě třeba do Bruselu, dělat reportáž a tak, tak aby se mi, nebo i jako víc mimo Londýn, tak aby se mi, abych mohla dělat přece jenom víc reportáží, jak jsem původně plánovala, takže vlastně, abych je zaplatila tak. Takže přemýšlím teď, protože já úplně nemám ráda takový to, jako udělám si účet a posílejte mi tam jen tak peníze, já mám ráda tak, jako když potřebuji myslet, abych vám za to něco jakože dala, když, aby to nebylo jenom takový to jako žebrání, sbírám do kasičky, to se mi nelíbí. Takže to víceméně promýšlím, jak to je, což s čímž je ale taky spojený to, že bych potom potřebovala vlastně trošku změnit malinko ten svůj blok web. Takže, ale to vymýšlím, myslím si, že bych možná něco takového mohla spustit od podzimu, tak uvidíme. Možná by to pro vás mohlo být i zajímavější, protože víte co, já hodně věcí, které říkám, tak vlastně převažují mi teďko spíš takový komentáře, nebo takový to stand-up, nebo spíš v mým případě sit-down, stand-upy, sit-downy, že vlastně si sednu a něco vám říkám, víceméně to, co jsem zažila a tak. A samozřejmě to zabarvuju svým způsobem emočně, protože to říkám jakože já, jo, takže nejsou to objektivní věci. Snažím se být férová a jako necpat to vždycky na jednu stranu, ale říkám vám vlastní, říkám vám vlastní jako věci, ale zároveň vlastní zkušenosti. Takže tak no. Čili ten můj blog opravdu není klasický novinářský vůbec, ne, i když snažím se dělat pak ty reportáže a doufám, že jich teď budu dělat víc, než jenom takový to sezení a povídání. I když to samozřejmě taky budu dělat. Pokusím se udělat takový to, že když mi posíláte ještě dotazy, tak třeba si zkusím udělat aspoň minimálně jednou měsíčně takovej ask, jak se dělá, což znamená, že si sednou budu zodpovídat na vaše dotazy. Samozřejmě chtěla bych dělat i živý vysílání vždycky nějak pravidelně, ale s tím zatím bojuju, protože mám strašně jako velmi špatný signál, který opravdu není moc dobrý to živý vysílání, takže nevím si to moc představit, bylo by to s tím strašným zpožděním a tak, takže to nějakým způsobem se snažím už nad tím přemýšlet, takže to jsou všechno věci, nad kterýma uvažuju, ale nebojte se, já vám dám brzo vědět, jak to dopadne. Zatím minimálně všechno bude pokračovat tak, jak to dělám teď, čili vlastně snažím se minimálně jedno video týdně, někdy opravdu nestíhám taky jenom to jednou týdně, ale snažím se vždycky aspoň 2-3 videa týdně, když to jde, takže se pokusím i nadále. To je snad všechno, co jsem vám chtěla říct a já vím, že někdy se mnou nesouhlasíte v některých věcech, i tak si vážím za to, že si na ty videa podíváte. Snažím se jakoby lajkovat nebo dávat ty srdíčka i u odpovědí, se kterýma třeba úplně se mnou nesouhlasíte, nebo já taky třeba někdy 100% nesouhlasím s tím, co píšete, protože já jsem ráda, že mi to říkáte a třeba hlavně třeba jednoho dne zjistím, že to, co vy píšete, vlastně naopak je pravda a to, co jsem říkala, takže jsem se třeba buď mýlila, anebo že vlastně čas ukázal, nebo že to čas třeba změnil. Jo. Třeba já zpětně nelituju žádných voleb, kdy jsem volila zelený, ale vím, že od určitý doby už bych je volit nemohla. Ale nelituju těch hlasů, který jsem jim dala předtím, například. Protože vím, že to byla určitá situace, vím, proč jsem to dělala, ale situace se vyvíjí, takže prostě uvidíme. Já si ale myslím, že jako úplně nějak extrémně názory zase neměním. A hlavně většinu toho, co říkám, jsou moje zkušenosti a to, co jsem zažila ty názory, jaký si na tom na základě těch mých zkušeností a zážitků tvořím, tak jsou takový. No. Takže je to tak, jo. Jsem ale ráda, když mě třeba doplníte, nebo když udělám chybu, tak mě to pod videem napíšete. Já si toho cením, protože zvlášť, když máte fakt jako pravdu a není to jenom taková kritika, jako ty jsi ošklivá nebo tak. Jo, to mi vlastně nikdo nepíše, že jsem ošklivá, ale vtipná byla, prosím vás, to mě fakt pobavilo, ale jako musím říct, že mi to fakt jako, že jsem i nad tím pak začala opravdu vážně přemýšlet, tak když opravdu mi začalo víc lidí psát, jako co to máte za obočí, někteří jste to psali v dobrým,
A nebo třeba, co to máte s obočím, nebo jako máte takový nezvyklý obočí. A někdo mi taky potom napsal třeba, a někdo si nepsal servítky, napsal, jako, že, to, že plkám úplný nesmysly, a pak ještě k tomu napsal, a ještě napsal, a co to máte za obočí? Tak jako, dobře, no já prostě mám takový obočí, jaký mám, mě se přiznám, že mě jako nevadí. Já vím, že teďko je trend takovýho jako širokýho obočí, ale nebojte se, on ten můj trend, moje doba přijde. Móda je totiž nevyzpytatelná. A jak mi tam jednou někdo napsal, že jsem vrabčák Edith Piaf, no tak podstatu samozřejmě je, ale třeba se jednou ty časy vrátí 20. 30. let a tady budou moje obočí, bude jak vystřižený. Tak, no. Takže já se omlouvám všem, kterým se nelíbí moje obočí. Tak minimálně jsem se nad tím zamyslela a ještě o tom přemýšlím, že si ho možná trochu nechám to. Ale nemůžu vám stoprocentně jako říct, jestli jo nebo ne. Je to citlivá věc. A zajímavý mimochodem je, že se mě na to pokaždý ptají muži a nikdy se mě na to neptají ženy, což je jako většinou zajímavý, protože ženy většinou řeší strašně vzhled. Ale na mém blogu to řeší muži, takže... Mění se věk, mění se věci, mění se všechno. Ale i to je zajímavé, je to odlehčení. Tak jo, každopádně děkuji vám všem, kteří jste to vydrželi se mnou. Kteří se, i když vás některým videem třeba naštvu, nebo máte pocit, že jsem mimo, nebo něčím, nebo třeba nechtěně napíšu nějaký komentář, kterým vás třeba naštvu víc, než jsem měla v úmyslu. Tak se omlouvám a jsem ráda hlavně, že mě sledujete. Tak, jak říkám, pokud máte nějaké otázky nebo náměty na reportáži, tak mi je pište. Většinou se opravdu snažím vždycky odpovídat. A nebo si některé věci dělám, jakože mám do zálohy a něco se mi ještě nepodařilo, teda to mám ještě jednu věc, nebo jednu nebo dvě věci, které se mi ještě nepodařilo, už mám docela dlouho, kdy jsem dostala dotaz na něco, to jsem ještě nestihla udělat, ale jinak většinu se snažím průběžně vám dávat, takže mi pište na e-mail, e-mail je janina@londina.cz nebo prostě na sociálních sítích, Twitter, Facebook, buď pod příspěvky, omlouvám se, že někdy hned neodpovídám, někdy třeba i v průběhu několika dnů, ale vždycky to mám jako v hlavě a zpětně se třeba podívám. A nebo jako do těch soukromých zpráv, tak mi když tak pište taky. Tak a mějte se mnou, prosím vás, trpělivost, snažím se, ale ne vždycky mi to všechno vychází. Nebo občas mi třeba skryje, Facebook je v tom machr, že mi občas skryje upozornění, že mi jako někdo napsal třeba zprávu a já ji potom najdu. Najdu jí jako soukromou zprávu na stránkách, já ji pak najdu třeba později. Takže to jsou taky takové podivnosti, tak to. Každopádně děkuju za to, že jste to se mnou vydrželi a doufám, že se vám i moje další věci budou líbit. Pokusím se to ještě trošku nějak zlepšit a udělat zajímavější, aby to bylo pro nás všechny. Tak jo, mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna.